Pro rozpohybování celé páteře můžeme zvolit jednu z nejvíce oblíbených pozic, a to je pozice kočka. Často je prováděna v rychlém tempu do pozice vyhrbení a poté na zpátek. Při rychlém vyhrbení většinou dochází pouze k vyhrbení hrudníku. Pokud chceme provádět správné protažení celé délky páteře, je nutné nejdříve začít oblastí pánve. Pánev se stáčí do takzvaného podsazení, kdy jednotlivé bederní obratle reagují na stočenou pánev, dále pokračujeme hrudními obratly a nakonec se stáčí hlava, kdy zachováváme co nejdelší délku na oblasti břicha. Při zpětném pohybu do neutrální pozice volíme opět nejdříve pohyblivost pánve a za ní jdou potom jednotlivé bederní, hrudní, krční obratle spolu s hlavou.